Jurečka, Pavel Jurečka, Subaru Impreza, 5, 5, 5. Plyn. Subíčko za váma na Slušovský okruh. Je to tady, slyším plyn. Subíčko za váma na Slušovský okruh. Kochejte se, dravci. Tady už to začíná, jak je v názvu Rally Group Paseky. Lada BFTS. Na startu Ladovka. Před startem předjíždějící strana Pežoty. Skvosta do Polska. Bude modré nebe, bude paráda. Nesmí to moc oskud, protože to... Nabrždění moc a kilometrů. Nemají odjeto, tak jak většina posádek, nebo můžete znát. I když startovali v životě mnohokrát, v tuhle chvíli. A máme tady lovce balíků, Subíčko nám se dovolí. Takže víme, že Peťa Jurečka v tuhle chvíli se Subem. Takže víme, že Peťa Jurečka v tuhle chvíli se Subem. Koncept kam jdeš, to vlastně nedává smysl. Pane BFTS, to je chvíli. Pane Angličákové kolečka, tak to má mít, doufám, že vzadu. Vzadu jsou pořádné zimní pneumatiky, tak aby to pěkně kouzalo. A tady se nám už nemůže někdo s bávem šíleně dočkat. Martin Kučera, Dominik... Taková malá lokomotiva proti tu, ale tak jako... Ne, rally sport pro jednou, že není to náklad, to přežijem. A už je při, tak už jen si tu výšku, povedený druhé sezóru. Bude dlouhý divácký, je tam protažený, nádherný dlouhý divácký bod, takže podcenil. Bude dlouhý divácký, je tam protažený, nádherný dlouhý divácký bod. Více než krásné ještě na to, že máte, už je máte to říct, jenom průjezd. Ještě máme pořád jeden průjezd. V tuhle chvíli auta přejíždí po cíli na RZ4 na Rakova. Dejte startu, Pavel.